Dobrý den, vítám vás na Fakultě informačních technologií Vysokého učení technického v Brně. Mé jméno je Vítě Beran a jsem proděkan pro vnější vztahy. Naše fakulta si zakládá na blízkém propojení s praxí. Dlouhodobě budujeme pestré portfolio IT firem, se kterými spolupracujeme jak na vědě a výzkumu, tak při vzdělávání budoucích inženýrů. Celá řada našich partnerů je nejen tuzemskou, ale i světovou špičkou v IT oblastech jejich podnikání. Nacházíme se v pavilonu Q, kde mají kanceláře a laboratoře firmy, se kterými spolupracujeme. Zde pracují studenti, kteří chtějí dělat něco navíc, kteří se chtějí zapojit do mezinárodních týmů, naučit se nové dovednosti a znalosti, komunikovat se zahraničními kolegy. Právě zde vznikají nové IT technologie. Přijďte a buďte u toho s námi. Odborníky z praxe se setkáte na zvaných přednáškách nebo odborných seminářích. Praktická témata z průmyslu budete řešit v rámci bakalářských a diplomových projektů. Zajímá vás, jak to chodí ve firmách? Můžete využít letní stáže, které naši partneři nabízí. A navíc, každý rok organizujeme akci Žijeme IT, plnou přednášek a praktických seminářů od odborníků z firem. Máte vlastní nápad na vlastní projekt, který byste chtěli na fakultě rozvinout? Přijďte ho řešit sem. Fakultní Open Space. Tady se setkávají studenti a pracují na svých nápadech a projektech. Tady probíhají semináře a schůzky s úspěšnými podnikateli v IT a poradci, se kterými konzultují technické i obchodní aspekty svých projektů. Tady si například tisknou své prototypy a vyvíjejí potřebnou elektroniku. Program Startup na FIT je pro ty z vás, kteří chcete svůj nápad nebo projekt dotáhnout do komerční sféry a zkusit si založit vlastní firmu. Udělejte své první kroky v této cestě u nás na FIT.